co prý ve Stachách stojí 100% za viděnou, je Pošumavské hasičské muzeum. Nachází se při výjezdu z obce směrem na Kašperské hory a s Rudlou jsme si ho nenechali ujít. Je prý dokonce nejspíš největší v jižních Čechách. A jak vidím, exponáty by se tu opravdu dali počítat do stovek. Nejen uniformy, proudnice a arzenál hasičských vozů, ale třeba i raritky, jako tahle dětská plynová maska, kámoš azbesťák, a nebo prosím pěkně džberová hasičská stříkačka až z Manchesteru. Ovšem asi vůbec největší pecka jsou tyhle dekorativní skleněné hasící flakony. Ty totiž prosím zdobily interiér Národního divadla. Že to je ten dekorační hasicí přístroj, tomhle prášek. Jo, takže se to vzalo, hodilo, rozbilo. Takhle to bylo zavěšený, jo, když to vezmete, takhle to tam bylo zavěšený a bylo to teda na každý soupu. A nejmilejší slavu, když stále na Šumavě. A teď už nás pan Sáska bere do okolí. A musím uznat, že tenhle pozapomenutý kout Šumavy je stejně hezký, jako ty známější části, které jsme s Rudlou už navštívili.